Strana 53, cvičení 3. Přečtěte si zadání, přerušte video a pokuste se vyřešit samostatně. Dejte se do práce. Tak tady jsem opravdu zvědav, kdo to zvládnul. Zadání. Na základě provedených zkoušek správnosti sestavte příklad ke kterému byla zkouška provedena. Tak se podíváme tady na to Ačko. Tohle je provedení zkoušky. 3272 x 3 rovná se 9816 a potom k tomu ještě byly přičtené, přičtená dvojka, takže 9818 tohle číslo... Někdo, protože tohle je zkouška správnosti násobením, takže ta se provádí, když dělíme. A dělíme kterým? Ano, dělíme třema. A výsledek byl jaký? Výsledek byl 3272, ale pozor, tady se ještě přičítali dvě. Zbytek. Dvě, jo? Tak, podíváme se na řešení. Tak já si s tím takhle si jedu dolů. Mám ten příklad dobře, a teďka i s tím výsledkem. Takže u druhého. Ta zkouška správnosti byla k příkladu. 372 118 děleno 8, jehož výsledek je 46 514, zbytek 6. A u toho třetího příklad, ten základní, byl 150 599 děleno 7, výsledek 21 514, zbytek 1. Tohle bylo docela zajímavé. Tady jste museli trošku uvažovat. Ale kdo je zvyklý dělat u písemného dělení? zkoušky, tak mu tohle to nemohlo přijít vůbec, nijak. Těžké.